27,92. Má příliš daleko k medaili, příliš daleko na rovinu. Miriam Emersonová, která skočila z 4,192 do výšky, má půlku navíc za 2,12,46, letos 2,15,23. Takže Jana Novotná bude hájit tu čtvrtou pozici před dalšími vrčačkami, které ji budou chtít z toho čtvrtého místa vystrčit. Ale každopádně je to veliký talent naší atletiky a navíc má před půlkou náskok proti osobnímu rekordu, který činí 5443 body v tuto chvíli. 188 bodů. 188 bodů má Jana Novotná náskok na svůj životní výkon v sedmi boji. Ajaj, tam to napálili ty závodnice Stieblerová a Thunbergová. Velmi ostře, velmi svižně. Jenomže Jana Novotná se nechce nechat setřást a je teď na šesté pozici a drží se velmi, velmi statečně. Na vedoucí pozici běží Naim Emersonová z Velké Británie, to je ta vynikající výškařka, dorostenka s osobním rekordem 2,12,46. Jana Novotná na šesté pozici, udělala se ta mezírka mezi čtvrtou a pátou závodnicí. Tam je Irka Kate O'Connorová na tom pátém místě před Janou. A je tu velmi rychlá čtyřstovka. 66,45. 66,45, to je rozběhnuto někde na 2,13. Emersonová se ohlíží a podívejme se, jak to je v pozadí. Emersonová má 4993 body. Lágrová a Škuchová, ty Ukrajinka s Rakušankou se perou o první, druhé místo a Ukrajinka umí půlku za 2,16, Rakušanka za 2,18. Takže velikánský souboj této dvojice, jenomže Britka Niam Emersonová utíká všem. Jana Novotná stále na šesté pozici a teď tahle ta čtveřice se pere o co největší bodový počin pro sebe v dnešním klání. Emersonová má jistou medaili, bude bronzová. Teď se tam tlačí dopředu Sára Lágrová z Rakouska. To bude velikánský souboj. Ukrajinka tu hned, tak bude ten rozdíl nakonec. To je zajímavý. Emersonová, Lágrová je druhá. Ukrajinka udělala kotrmelec do cíle. Emersonová je na zemi. Také teď tady prostě vydýchávají děvčata to pozadí a ty stovky metrů, které mají teď za sebou. Ale pozor, Šuková měla 5292 body, Lágrová 5262 body, 30 bodů rozdílu. A teď jde o to. Miriam Emersonová jenom jistila svou bronzovou medaili, o tom není nejmenšího sporu. Podle mého soudu Jana Novotná zaválela a uhájila čtvrté místo před dotírající Švédkou Thunbergovou nebo Němkami Barkovou a Zieblerovou. Chci tomu věřit, ale jak to dopadne s tím zlatým stupínkem, protože souboj mezi Ukrajinkou Škuchovou a Rakušankou Lágrovou, dvěmi hvězdami tohoto šampionátu v sedmi boji, byl opravdu nesmírně zajímavý. Miriam Emersonová potvrdila, že neumí skvěle jenom výšku, ale že je i vynikající na té osmistovce a má medaily z dorostenského premiérového dorostenského mistrovství Evropy. No, Britové umějí připravit více bojařky. A tady už se fotografují tři nejlepší. Je to tak. Ukrajinsko, britsko a rakouský trojlístek. Tohle jsou tři nejlepší více bojařky, ale naše radost se jmenuje Jana Novotná. Tak, ještě bychom to potřebovali. 2,21,70, nový osobní rekord pro Janu Novotnou.
zlepšení o 6,22 vteřiny. Lagrová, Škuchová vyhraje. Tam ten rozdíl těch 30 bodů prostě Rakušanka podle mě nestáhla. Nestáhla, ale Jana Novotná, výborný čas a bude to podle mého odhadu v této chvíli někde těsně kolem hranice 5700 bodů. Fantastický sedmi boj dala svěřenkyně Aleny Nezdařilové dohromady. Fantastický, měla by dneška 5443 body, dnes se, ale říkám, to je hrubý odhad, protože tím, jak nemáme servis výsledkový, to je taková opravdu atletika na slepo, tak je to jenom můj odhad, Jana Novotná, skvělých 5700 bodů plus minus. Nerad bych se pletl, ale byl to vynikající výkon naší reprezentantky.